Ano, dámy a pánové, všichni finalisté už odspívali, takže bychom klidně v tuto chvíli mohli naši show ukončit. A byla by to krásná show. Ale my jsme řekli na... Žádné falešné tóny, a když písně, tak pro všechny. Odpívají vám všichni ještě každý jednu písničku. A jako první Martin Ševčík.